šel k mělky na zdar lidi, vítám vás u Petuhry, strašidelný zábavný park, zlomená deska. Minule jsme skončili s tou minihrou s tím okem, takže já jsem to mezi tím dodělala, tady se mi to přeskočilo, takže začnu hrát. A otevřela se nám i ta místnost, tady Lensa. A tam bude věstkyně. Ha. Tak si uděláme tady tohle. To nedělám já, to vidíte, že mi šipka stojí. To je přes sípací hodiny. A tamhle tu minihru, tutu, jsem zvládla nějakým zázrakem, takže B3. Tím nic. Co všechno? B3, D1, dobře. A tuto už máme. C2. A vydá. Sakra. Já tady jen tak totiž zkouším přemístovat, ale moc mi to nejde. Předtím jsem to zvládla zázrakem. No. No je! Zvládla jsem to jako předtím. Měla část zesky. A vydá, už mám dvě věci, které potřebuju. Tak já si tam do toho jeho baráku dondám tu knihu. No tady jo, mně se to plete furt. A tady má být anglicky napsáno slovo nenasytnost, ale my zatím ještě nevíme jak. Tak si aspoň svážeme ten balonek. Jestli si to ne, já jsem klikla na noviny omylem. Doufám, že se tady toho klauna vidět, protože jestli ne, tak to se omlouvám a když teď to zkusím dělat znova, a tak to bude ale fakticky u mě krásný video tím pádem. Že tam někdo je? A já jsem si toho dělal srandu, to je jeho, já myslím nejdřív poprvé, že tohle je hlava, tuto ruce, tak dál jdeme. No jako to hledat, no tak to jsme teda pošli, ale pohodě, víme to. Jo, to je ta samá naběračka jako v té reklamě. Jak to vypadá jako s tou, jako ta. Poulevy. Hlásná trouba, tady ji máte. Volant. A jak mi to krásně jde. Opět jenom tak si jde tady, máme dát sem. Při nehodě v parku ve Fairgate zemřel klaun. Louis Schauser, klaun v parku ve Fairgate, včera při cirkusovém představení spadl z nepevného provazu. Já vám řekl mu, proč spadnul vyšitrácný. Prav shodili taky, ne? Chytrácný. Šamtílec Greg, majitel parku, řekl, pro park to není velká ztráta. Louis nebyl příliš talentovaný. Aha, takže to není ten klaun, co je v tom baráku, to je ten Louis vlastně. Tady zkusím. Jo, to je jednodušší. Takže králík, klobouk a hůlka. Píšte na tohle. No, vidíte, jak to bylo lehký. Asi vás. Sešívačka, na co zatím nevíme. A jo, tímhle.
To si mám jako řeknout, ty to ani neprasklo. Jenom tohle to bylo jenom. A jinak nic víc, už nic. Tak odřízneme to tady. A teď zpátky do baráku, něco pohrabáčem. A teďko se mi teda hraje mnohem líp, když už vím co. Protože to je takový blbý. To nestíhám vymýšlet vtipy. To se mi fakticky pomohlo. Tak se tam vrátím, jestli tam není hledačka, což teda určitě je. On není tam. Co teď? Nebojíte, co já sem dám tu šňůru zápalnou? Ale zapálit to nemůžu. A tady musím dělat. 6 různých symbolů. Takže tu tady máme stejný, takže tu bude chtít změnit. A teď zase máme stejný typy. Kdyby to nebylo tudy stejný, tak už to nějak tak mělo. To je blbý, že ono už to vypadá, že to člověk má, ale ono tam vždycky vleze, takže je to pak stejný nějaký. Pavo, raď. No, když je to spíš nějaký dědek, ta opice. A ten jsem si zase vzpomněla na smysl, ten tom Týný. Pane Týný, z neškolní to batole. No, jsem se za filmu v sobotu, jestli jste viděli. Já předpokládám, že asi jo. A hele, jak nám to krásně leze, no tak tady máme třeba srdce. No já už jsem se radovala normálně. Ježiši Maria, to je strašně těžký. Teda. Tak víte co, teďko už nemá vůbec cenu to pauzovat, počkáme až to dojede. Tak. A to je to druhé ozubené kolo. Tak vydá, teď už se snad rozjedeme. Nepak, zase to má háček. Pás v autě, to zase musíme lézt přes celou hru, ježiši. Nejradši bych to pauzal, ale zase na tu chvíli, to se snad nezvláznete. Mě se to jako líbí takhle prolej za tím parkem. My to musíme sešit, protože jako to by jinak nešlo. A teď už se snad rozjedeme, protože jako, jestli v tom bude další háček, tak to už nevím. Ale nebude, poněvadž to znám jako. A je. Seklo se to. No, zvuk už se dávno udělal, ve zvuku se to protočilo, ale viditelně ještě ne, takže musíme počkat chvíli. Tak jedeme. Doprovazně jsme spadli. Počkejte. Jo, takže 2, 4, 9. To jsem si všimla. Ještě si to pak pro jistotu ověřím. Tak to bylo tady, jo. Takže kolik to bylo? 2, 4, 9, takže 2, 4, 9. Klíček od tý lékařský, prostě od lékárničky a kazeta. Tak dobrá, co je blíž? Takže já skočím zase k horské dráze. A vylečím tady ty, co jsem spadly.
Au, au, pomoć ty! Zrovna nemůžeme, máme důležitější věci. My tady jako hledáme, víte? A teď si můžeme pustit tu kazetu, že jako ten zatracený noviny pořád si pletou do cesty. Ježiši, tam je hledačka, tu zatím necháme bejt. Ne, asi moc, no tak tady to máme napsané Greendy. Takže jdeme ho odhledat. Já jsem si to poprvé nezapamatovala, protože jsem netušila, že to budeme potřebovat. Já tady si to krásně pamatuju, takže by to mělo jít po másle. No a vidíte to, jak jsme to krásně stihli. Takže jo, jdeme napsat tu nenasytnost, jak jsem tam říkala, ty knihy, jak tady byly. G, takže G. R. E. A Dčko. No, vyjde, jak nám to šlo. Takže další část desky na zapalovač. No, to je Loki, to je zase tamten. Sice už přesahu trošku, ale to nevadí, k mě ještě můžeme odpálit to dělo, ale vidíte, jak mi tam ty noviny pořád lezou, což je teda hrůza. Jako to je, já tam čemu neslavím s mapkem. No tak nevadí. Hej, dej! Sakra, proč ho to zase neodpájelo? Mrcho, mrchožrout. Zmizel. Ha, mrchožrout. Tak ještě seberem tu věc. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.